Máte za sebou utkání s Karlovými Vary, vítězství 3-1, jak by si zhodnotil ten zápas? Tak určitě byl lehký, aj keď Vary přišli s mladíkmi a velmi dobře korčulovali a ten zápas vůbec nebyl jednoduchý. Na dneska vyšly presilovky, kterými jsme si pomohli, dali jsme 3 góly, takisto oslabení až na pár věcí, tam bylo celkom slušné. V druhé tretině jsme mali trošku problémy, tam jsme chceli hrát velmi profesorský, párkrát nás zavřeli v obranom pásme, nestihli jsme vystřídat a z toho potom pramenili chyby a tlak a v té třetí tretině vězme, že jsme si to nějakým způsobem pohlídali a pro nás důležité vítězstvo. Ty jsi právě minule zmiňoval že přesilovky, že je tam potřeba zlepšit ten pohyb a ty speciální formace. Bylo to v dnešním utkání znát? Tak bolo samozrejme stále tam je veľa roboty, stále tam sú veci, ktoré musíme robiť lepšie, ale samozrejme, keď dáte 3 góly v presilových hrách, tak to určite poteší. Čeká vás v pondelí poslední utkání s Kladnem, co do toho utkání, budete už s finální sestavou? Tak uvidíme samozrejme, uvidíme v nedeľu sa zídeme a uvidíme, v akom zdravotnom stave budú chalani, ale posledné zápasy už to ladíme tak, aby sa tie dvojice, poprípade trojice, ktoré chceme, aby boli spolu, zohrávali. Ešte máme zo pár otáznikov, skúšame možno nejaké nové dvojice v obrane a tým, že sa nám vrátil Uvis, takže uvidíme. Stále hľadáme, stále budeme hľadať a myslím, že ani do prvého kola to nebude tak, že toto je zostava, z ktorou by sme chceli ísť, ale stále tá zostava sa bude vyvíjať a pomaly si dosadať. Co vám ukázali ty poslední dvě utkání? Už se krystalizuje ta hra směrem k té tomu startu té soutěže? Tak chceli bychom my, na čem musíme popracovat, je nějaká koncentrácia 60 minut. Hej. My, dá se povedať, ještě jsme neodohrali zápas, kde bychom byli koncentrovaní a samozřejmě nějaké výpadky vždycky přijdou, ale aby jsme byli konzistentní. Dvakrát se nám stalo, či už doma s Litoměřicami, alebo potom v Českých Budějovicích, že jsme nezachytili úvod a potom ten záver byl dobrý, ale v Budějkách na to stálo body. Hej, takže jsou stále věci, na kterých budeme muset pracovat a které budeme postupně odstraňovat. Dnes mohli poprvé fanoušci i na stání. Vnímali jste to, že tady byla už i část kotle, kteří fanděli? Tak samozřejmě je to len dobré. My jsme rádi za každého fanoušika. Byl tam aj Bubon, kterého bylo počuť, takže my jsme rádi, že přišli a doufáme, že budou chodit čo najväčšom počte a my jim budeme robiť radosť.